Tak se jim, hele, tři čárky, to vydrží, já se jim projedu kolem hradeb a přijedu. Tady děláme takový jenom průzkumný výlet. Průzkumný výlet a mám tady otevřenou kapsu. Tady podhradí. Zajímavá krosová cesta. Výhoda koloběžky. Sakra, sakra, sakra. Cel ostrý šutry. Pode mnou je docela hluboká propast, já si myslím, že to bude pěkně vidět. Tak. To nebudu riskovat, tady jsi kořený. To málem kloběžka urvala. Aj. On se trošku zahřeju. Vyčuhující šutry jsou to nejhorší, co může koloběžku potkat. Wow. Sakra. Možná mě to někdo nevyhodí za tohle.